Takže čau lidi, já vás vítám další podpory a dneska to bude podpora na štěpa.cz.a nebo ne? Stepa. Ne. Nevím, počkej, já to musím najít u mého kámoše. Takže čau lidi, já si tam další podpory a dneska to je podpora pro kanál US 980. Já Eriku Bal Dejte přijel hype, ke 20 100 odběrů. čau. Tady tomu Štěpa CZTK CZTKO Stepa CZTKO divné jméno, ok. Dejte mu like a subs. Potřebujeme možná taky udělat podporu a jo, a dejte aj mě a čus.